Dnes začneme reportáží, která jakoby dokazovala, že zázraky se někdy dějí. Uvidíte rozhovor s mužem, který přežil vlastní smrt. V neděli jsme vám ukazovali dopravní nehodu, po které zůstal řidič se svým autem 20 minut pod vodou. K údivu všech je zdráv a dnes s námi mluvil. Pochází z Ukrajiny. Tvář ukrývá, protože se nepřeje být poznán. Na chvíle, kdy ležel dlouhé minuty ve studené vodě a nedýchal, si prý nepamatuje. Můj bracha řekl, no já to nepamětám. Chodceň neděle nad ránem. Muž zřejmě opilý naboural dvě zaparkovaná auta, prorazil zábradlí a skončil i s autem na střeše v řece. 20 minut pod vodou budu. Při havárii se nezranil, srdce mu stále bylo. Voda byla studená a mozkovým buňkám tak stačilo méně kyslíku. V neděli v 5 ráno navíc na ulici byli lidé. Je to komplex všech dobrých náhod, který si vybral možná na celý život. Děkuju za spasení života. Tému chlapu, šo spas mne. Kuju. Žitě je dobré. Zázraky se zkrátka občas dějí. Své o tom ví i muž, který usnul uprostřed kolejí. Měl štěstí, že když ho vzbudil vlak jedoucí nad ním, nepokusil se vstát. Doběhla průvodčí a čučela na mě, že jsem v pohodě. Já jsem čučel taky, že jsem v pohodě. Přežít se dá i přejetí kombajnem. O tom by zas mohl vyprávět pan Stanislav. Dnes mu neřeknou jinak než drápalík. To není možný. Nalej do toho sádru, tak má drápalík sochu. To mě zbudilo, že jo, tady to jako... Podle odborníků se matematická pravděpodobnost takových případů nedá vůbec vypočítat. Je jich ale celá řada. Když z osobního vozu rozdrceného kamionem v New Yorku vystoupil nezraněný řidič, vyrazilo to všem dech. A tyto záběry ani nepotřebují komentář. Eva Chalupková a Jakub Bystřický, Televize Nova.